Nazdar lidi, zdraví vás NenderCZ u dalšího videa a tentokrát to bude ze hry Sims City a jsem tu společně se Surgem. Nazdar chlapi! A... půjdeme spolu do postele. No, poslouchejte ho, on je blázen. Takže, tady jsem mám stažený, to za prvý to řeknu rovnou. Takže hned jdu hrát a začnu tady s tím. A jak už můžete vidět, tak už jsem to zkoušel hrát hodně dlouho. Mezi tím vám asi ukážu tady to první město. Hraju s modem Sandbox. Zatím. Máš hlavní ze souhrné brutální vlastně. Dobře. Jenom proč jsem tak dlouho nenatáčel, je to z důvodu toho, že teďka jak začala škola. Takže jsme bez počítače. A ono to nevadí. A... No, prostě se musíme učit, no, to je prostě klasický, no. Já jsem si ještě musel opravit ty 5ky, co jsem dostal, že? Takže k... Příští jdu na dvou do prdele třídní, vole, jestli mě ještě jednu flagnu 5ku za to. Ale to se netýká vás, takže... Jsou tady to servery Sims, si když jsou vypnuté, zkouším se znovu připojit, ale proč? Já to nepotřebuju. No já to střihnu a než se tam připojím do toho města, tak se ozvu. Takže. A tady můžete vidět moje první město. Tady už se dělal oblak. Nebo jak se tomu říká tyčka. Jo, takhle. Takže. Jak to moje město asi takhle vypadá. Takhle to vypadá. Tady máme po stranách úkoly, které musíme. Umístěte skládku odpadu nebo rozšiřte prochu stávající opuštěné zóny. A bohužel nevím, co ho mají na mysli. Aha, velkou obchodu je, jo už. Tak to je dobrý. Takže jak můžeme vidět, tady v tom městě je všechno v pořádku. Jo, prostě tady. Tahle oblast, co? Máš problém s něčím? Co s tím, že nevypadá moc zdravě? Ale máš velkou hodnotu pozemku. Ale my potřebujeme, aby se zvětšil v tomhle tom. Takže, můžete vidět, je to město docela dost rozsáhlý. Jo, tady už můžete vidět, že opravdu jsou teda ty paneláky i to. Co ty? Život je fajn, šetřím peníze na koupi většího domu. Takže tady se nám staví další panelák. A jo, tady se stavují nový domy. A zde? Socha Maxismena. A... No, neřekl jsem vám, že tady to je SimCity 5. Říkal jsem na začátku, že je to SimCity, ale neřekl jsem číslo, co? Takže, takhle když si to přiblížíme, tak takhle to vypadá nějak. A tady ten první díl bude jenom o tom procházení těch měst. Tady se už dělá asi o pár, počkat. Jo, tady se dělá o pár už. That's not goodness. Takže, tadyhle. To pořád s tím nevím, takže. Úroveň radiace žádné, úroveň vzdělaní zaměstnanců bezpečné. Dobře. Bramy prodané, nebudeme. Tak. A takhle když klikneme na region, tak si takhle můžeme prohlédnout, jakože máme opravdu, vidíte, jako tady jedno mě, malý, druhý malý a... Tam je větší pozemek. Já by mě zajímalo, co tam má za to. Takže, začneme asi takhle. Já to asi teďka stříhnu a až si vyberu pozemek, tak to bude... Opravdu goodness. Budeme hrát s modem Sandbox, takže... Já. Abyste viděli dopředu. Tak zatím. Takže už jsem si teda vybral plochu. A teďka... Nevím, zda mám začít s těma pěšinkama, anebo... Tady...
napájet na tadyto. Tak já to napájím na tadyto. Jinak. Čekat. Takhle to asi vlastně vyprostřed, co? Takhle. A to je jedno, že to šlo na křivo. No. Takže teďka jsme udělali tady tohle a... Takže asi nejdřív si tady takhle postavíme pár těch domečků, tady takhle. Já zatím si uděláme tady tohle, to a... Takto. A rozhodně, až, to, až budeme mít takový... to velké město, tak si to náhodou to užijeme. Takže až sem lidi přijedou, tak asi začneme rovnou tou, kde fouká nejvíce vítr. Fouká takto. Tak si to šochneme semhle. Takže jo, už tady začíná být zaměstnanci. A oni tady chtějí nedostatek pracovních sil. Dobře. Takže začneme prodlužovat asi tady tímhle. Jo, tímhle tím. Víte, já už to sledal jako tady a to jako napojit tí silnice. Jo, takže tak, takhle tady to takhle spojí. Takhle jo. Ne, já jsem myslel jako tady takhle. To nemůžu spojit k tomu. Okay. No. To je boží. Napojíme takto. No bože, to já taky dělám silnice ty vole. To je děsa hrůza. Co já dělám za silnice. No a jsi koumě na ten kupat, že jak to jde dolů. Já vím, no a no, oni tam potom nemůžou bydlet moc. Těch lidí. Uděláme takto. To je děsa hrůza, to ti fakt lituji. A my jsme potřebovali vidět, tady už... Zase tady nehromadíte ty. A to všechno není úplně přesný. Právě no, stejně se to nevejdou. Jsem to přesně věděl. Opravdu, zamírávat radši nebudu. Radši. Já se podívám, zdali potřebuju kaděroury. Jo, tady to potřebuju rozhodně. Že aby sbírali vodu, necháme zatím tady to. Podíváme se, jak napájí. Jo, kaděroury potřebuju už někdo. Kadí se někde? Kudy fouká vítr vůbec? Vítr fouká tudyhle, takže takhle jsem až dozadu tady ty splašky. Zatím si necháme tady do základního, já nebudu používat tady to. To je jasný radnice. Tak, umístíme radnici. Počkej, tak třeba tady. No počkej, ne, necháme ji, počkej, já tady takhle udělám. Jo, ty vidíš jako kolem ty radnice silnice, nebo co? Ne, takhle dáme semhle až dozadu. A tady takhle dáme radnici. Takhle necháme radnici. Jo, vidíte, už z toho máme magistrát. Tak, hodíme sem starostovo dům. Takhle necháme oba dva. A necháme to takhle. Popelář. A zatím jim je dobře, jo. A tady vidím, že nemám spojený silnice. Takže se tam nijak nedostanou. A tady je teďka problém, takže se jde bořit. Takže já to teďka stopnu a až budu mít teda vylepšený město, tak se ozvu. Takže, tady jsem asi většího magora ještě nezažil. Ty jo, vy máte nový dům, starosto, nebojte, ten se tady dáme vaší matce. No srot. Ten zůstane. U mě. Zatím. Tak. Asi to takhle bude nějak vypadá toto město. Zatím. No, nechal jsem, ať to vypadá takhle. Tady jsem přidal komerční zóny. Tady jsem přidal to, blbosti nějaký, prostě domečky. Tramvajové nádla, tramvajové vlakové a vilu. Pak zde magistrát, což jste asi už viděli.
my god. Co jsem to zase zmáčknul? Školu jsem sem přidal, tu střední. A pak nemocnici, pak tady je svatostánek. A tady dozadu jsem úplně dal ty. Industriální zóny. A tady už jsem za začátku dal kanalizaci, protože nechci, jako aby mi tady někam srali. Moc. No, tady můžete vidět hovínka. Já všechno to tady vytejká ven. A my si asi sem dáme to čističku odpadních vod. Ne, to je ta, ne. To je vodárenská stanice. To je čistička. Tak to zboříme. To nechci. Protože to tak akorát zabírá místo. A když se tady u toho strašně hodně vyčistí ta voda, tak ona se vlastně vpušťuje do toho zpátky do půdy. A moc utrácíme, nesmíme moc utrácet, sakra. Nebo se to zblázníme, jsme v mínusu. My goodness. That's not good. Já nechci zvednout daně, oni se mi začnou stěhovat. Hrozí problémy s rozpočtem, zastavte. Bože můj. Já jsme teďka v goodnessu, spokojené sklidněte pro více. Jsme oblíbení zatím. A tady já nechci mít tady tu babičku jako šéfku. No a rozpočet byl nový, že vaše utraťte. Ha, no tak mi někdo asi poslal. Tak. A teď posleme nějakou zkázu. Žádnou radši ne. Takže. Radši dáme policisty. Kdyby náhodou někdo kradl, ale radši hasiče. Hasičskou stanici hodíme takhle semhle. Tu malinkou. A i tu policejní malinkou. Protože jako vážně nemáme dost utrácet. Protože já nechci zase spadnout po čísla a být úplně totálka pryč. Sakryš. Já ty silnice vůbec neumím. Tak. Tak to. A začneme budovat další tyto zóny. Sakra. Zase jsem to tady nespojil. Tady ten páhnus smažu okamžitě. Tak fuj, pryč. A to se tady zaseklo. Hej, co mě budu podívat? Čekej. A je pryč. Co ten dům tady dělá? Sakryš. Co ten dům tam dělá? To si z mě dělá i prdel, ne? Už je pryč, no. Ale to je tady. No, tak jsem se nechtěl vystěhovat. Proč v těch komerční zóny? Co pak jich nemají dost? Komerčáci. Takhle to jim snad bude stačit, návy se to. To jim snad nestačí, tyhle tady, ti ty.
Co oni nedělají, tyjo, když jsi polovinu z toho sto. Já se nedivím, že jich chtějí více, že když tady máš sami žrát, to ty ve. No, na žranci, ty ve, vidíte, co tady všecko je. Bary. No, to je dobrý, no, a jinak všude ty ve žrádlo. Ale oni to staví a nemají zaměstnanost. No, ty ve, to je taky demence, ty vole. To jsem nějaký dva velkou obchodě. Hledají ještě dělníky, jo. Tak, tak vy, piči. To se mi zase moc nelíbí, jako. Jako pračo. Tak, tímto asi bych to ukončil, protože, no, ukončili, měli bychom to ukončit. A, no ještě nemusíme, já vám ukážu ty ostatní města, co tady jsou. A takže, jo, tam mám ještě volný. Takže jdeme do tady toho. Jmenuje se to Kaelon Steppes. Já to nepojmenovával, jo, to je automaticky, tak zatím. Takže dobrý. Takže tady můžete vidět. A další město, které je vlastně zásobované tady ropou. Hlavně tohle ropou, já se potom... Jak je to tady s tou ropou? Jo, jak to teďka vypadá? Jo, je to docela dost bohatý na ropu, tady to území. Se podívám, zda tady ještě je někde. Jo, tam jsem viděl teďka, ale taboři nechci. Tady se teda dělá. Magistráty tady taky. A jinak, tady obchodní centrum. Já se podívám, zda k tomu by potřeboval cestu. Ne, nepotřebuje. A tady to ten, jo, to víš, že jde místních obchodů. A tak to já jsem velké město, skoro velké město. Uhelný důl, jo. Kdo vyhraje Evžena? Ona si hraje všechny, já nehrajem v Sorge. Tak, teďka se porozhlednu do toho dalšího. Jo, a řeknu vám asi takhle jednu věc. Já budu to, jo, stříhat sám, jo, nebudu vám to říkat, protože mi to přijde zbytečný prostě. Tady s tím, že budu říkat, jo, končíme, blablabla, stopnu to, stříhnu to a takový. Ale občas se stane, že to opravdu řeknu. Jo, takže... Zase jsem to chtěl říct, ale neřeknu, protože tady můžete vidět, že už mi to naběhlo. Tak a tam nemůžete vidět to velké město. Tady ty města jsou docela dost blízko sebe. Ale já nevím, co má být tadyhle. Jo. Tyhle ty zóny také tady ještě doznačím. Toto město není zase tak moc oblíbený, co tady to. Jo, to je ten Diamondov, jo, chybí mi uhlí. To já bohužel nedodávám, takže... Tady z toho města. Sem se sídám některý ty pohromy, všechny možný. A tady můžete vidět tu čističku. Jo, opravdu můžete vidět, ne, to je ta vodárenská stanice asi, jo. Ale doufám, že tady mám tu. No to si děláš srandu, ne. A to se všecko vypouští ven, no to je. Jo a... Taky jaderná elektrárna. A takže, já se teda vrátím do toho Diamondova. Já potřebujeme uhlí. 25 minutes. A bojinku, to jsou šílenci. Takže, tady v tom prvním díle teda jsem, jak jsem říkal, takže bude jenom takový prohlízkový. Si ukážeme všechny města, které tady jsou, a taky jsme začali teďka nový město už. Takže tady to město, jak jsme začali, tak taky skončíme. A tak jo, pokud se vám toto video líbilo, tak můžete dát like, či odběr, nebo koment, a pokud ne, můžete dát i dislike. Mně je to jedno. A asi
To už končíme, to se vrge. Tady v tom městě, jak jsme začali, tak i skončíme a asi už rozhodně skončíme, co ty surgy na to. Jo, skončíme. A takže my se tady s vámi teda loučíme. My se s vámi loučíme a tak jo, zatím. Nazdar. Ahoj.